Nazdar lidi, opět vás zdraví QR3 u dalšího dílu Zaklínače. Už dlouho Zaklínač nebyl, ale já jsem jaksi někomu slíbil, že Zaklínač bude dneska, takže dneska je a já se všem chci omluvit, protože tady na tu sérii mám neskutečně extrémně dobrý ohlasy. A vůbec nevím proč, ale to je jedno, a tak se teda pustíme tady do naší dalšího pokračování. No. Co? Byl tu i ten druhý zaklinač Berengar? Gwynbled. Já tam čtu Wingblade. Bílý vlk? Už jsem o tobě slyšela. No tak já to o tobě ne, a to je možná škoda. Víc než já sám. Já si z minulosti totiž nic nepamatuju. Některé věci je lépe zapomenout. No tak to je pravda, to bych taky rád. Bohužel nikoli. Snad by to dokázali mé sestry z Brokylonu, ale ty jsou daleko. 100%. Vyprávěj mi o Brokylonu, můžeš mi o vás driádách, jo? Vyprávěj mi o Brokylonu. No tak vyprávěj. Driády pocházejí právě z Brokylonu. Je to panenská divočina, které se žádný člověk nedotkl. Jenže bychom k ní rádi připojili i okolní lesy, na které si ale činí nárok i lidé. No tak to tak bejvá, že jo? Bojujeme o hranice. Kdo vítězí? Našim lučištníkům se nikdo nevyrovná. Ale jak dlouho myslíš, že můžeme odolávat kruté síle, která z lidí učinila vládce světa? No a tak to pokračuje dál do dnes, že ano. Takže souhlasíš s elfy a trpaslíky, kteří bojují za nezávislost? Proč se snažíte s lidmi dobrat nějakého kompromisu? To je smutné s Bohem. To je docela smutná odpověď. Kteří bojují za nezávislost. S těmi dětmi? Už dávno zapomněli, zač bojují. Lační jen po krvi a po pomstě lidmi pohrdají. A vůbec si neuvědomují, že se jim svým chováním začínají podobat. No tak trochu my ano. My budeme rádi, když ubráníme svůj domov, Gwynblade. Rozhodně nebudeme lidi nahánět do moře. Tím jsem si jistý. Proč se snažíte s jo. Můžeš mi o vás, driádách, prozradit něco víc? Pocházíme z Brokylonu a naší paní je Etné. Krása. Žijeme v souladu s hvozdy. Proplouváme houštinami a známe všechna tajemství lesa. No vypadáš na to, no. I my máme své radosti a strasti stejně jako lidé. Ale konec už se blíží. Válka s lidmi pokračuje a nás je den ode dne méně. To je smutné s Bohem. Co tu děláš? To je tajemství. I když jsem ráda, že si můžu prohlédnout tenhle háj prastarých nádherných stromů. Dobře, vyprávěj. Tak ještě tady to blablabla. Proč se? Protože vy považujete každý pokus o smír za slabost a v každém aktu dobré vůle vidíte past. To není pravda. Nikdy byste nás nepřijali. Nikdy. Můžeš mi pocházíš. To už jsem se ptal, ne? Vyprávěj. Driády pocházejí kdo vy? Našim lud. Já už jsem se na všechno ptal. Dobře, tady bylo všechno a já vůbec nevím, co máme za úkol. Ale vůbec netuším. Takže není nic jednoduššího, než si podívat do deníku a podívat se, jaký úkol mám nastavený. Vykřičník, je to ono? To bude, ne, ten jsem dostal novej. No tak se podíváme, co tady můžeme udělat za úkol. Najdu ho na hrázi. To můžu udělat tady? Pokud to můžu udělat v této oblasti, tak super. Můžeš mi to přeložit, prosím, do češtiny, já takhle neumím mluvit, počkat, ale mapa? Ne, tak to nebude tady v té oblasti, takže si dáme jinačí úkol. Hledaný. Měl bych se promluvit s chlapíkem, který pracuje pro Témné nepřítele Salamandry, prý vysrává v krčině. Ne! Musím se poptat obyvatel Bahen, zdále mi něco o Berengarovi. Dobrý, takže jsem. Dobrý, tak tam jdu. Jinak někdo mi psal minule do komentářů, že jsem tam v té vesnici minul nějaký důležitý dům, kde jsem mohl dostat nějaký superový úkol. Takže vůbec nevím. Já jsem si to ale myslel, že jsem nějaký barák to přehlídnul, ale vůbec si tím nejsem jistý momentálně. Já jsem si myslel už dálky, že žijou, ty, já jsem na ně úplně zapomněl. No, dobře.
pylon. What the f... Dobře, dělej, co myslíš, a odsud myslím. Aaaa, pomoc. Ožívají tady šutry. Utopenec. Jdeme za utopencem, to je borec. What the... Jo, aha, já jsem myslel, že to je ta pitomá kytka. Šup na něj. Taký kombat, jo. Pořád je nechápu. Auweis, hej kamaráde, uklidni se. Oh yeah, that's how I roll, baby. That's how I get all the ladies. Hoho, PewDiePie. Tam to slyším často. Jsem tím ovlivněn. Umři. Ty brďo, tak ten dostal pěkný nářez, viděli se to bude. Jsem zasekl u toho, viď? Co máš u sebe? Ty vypadáš tak bíle, hezky. Dobře, dej mi tohle. Tady ten zeleňák má co? Ten má toho víc. Se teda moc nepochlapil bělochu. Tak já vůbec nevím, jestli jdu správně, protože tady chodím jen tak v bažinách. Ale tak to je... What the f... Aha. Jakoby vás tady nebylo málo. Tak pojď. A teď jsem teď jsem to vypnul, to kombo. A zase. Šup do něj. No, tak to je bylo, a teď ty. Oni jsou tak odporný, to fakt vypadá jak Abeové, tyjo. Vy jste mi tam minule psali do komentářů, kdo je Abe. A spousta z vás nepochopila to, koho jsem tím myslel. A Abe je ten... Nebo už jsem to říkal v minulém díle, kdo to je? Já už nevím. What the fuck, jo, další, OK, tak jo. Šup, na ně. No tak. Tak ne, no, tak promiň. Se snažím tady bojovat. Ježiši Kriste. Co máš za problém, zaklínači, že neutočíš? Bych moc rád věděl, co to tamhle je. Ježiš, to je tam ten hnus, který jsem tu potkal minule, co? Umři, utopenče. Ne, pomoc. Mizím odsuď. Tady je to moc nebezpečný. Topivec. Pomoc, maminko. Ale tady je cesta, no paráda. Amerika. Jo, a Abem... Už mě nesledujete? No, super. Abem se myslel takovýho zeleného panáčka, který zachraňuje svý vlastní... A je to hodně stará hra ještě na PlayStation 1. A zachraňuje svý vlastní a vypadá takhle divně, jestli si pamatujete, jak říkal vždycky. Follow me. a ty druhý, OK. Vždycky za ním šli. Bylo to hustý, to byla dobrá hra. Každopádně tady do toho baráku asi musím jít. Utopenec, viděl jsem dobře tam na tou chatrčí utopenec. Počkat, tak jsem asi jít teda nemám, jak se... Co to je? To vypadá hezky. Vlastně se mi líbíš. OK, screen. Co pak to je? Mahakamský dvoják? Bo to středně silný alkohol? Si s někým vypiju, ne? Takhle někoho pozvat na mahakamskýho dvojáka, tyjo, to je... Ale počkat, kamže já to mám jít? Tady za barák? Nebo já nevím. Počkat, tady jsou utopenci. Já vůbec nevím. Jestli tady mám... Opažte se sem jít. Do tady toho mám něco dát, jo? No dobrý, tady ten úkol ještě nevím, takže... Takže smůla, do toho nic zatím nedám. Mám si s nima pokecat prostě. Jo, aha, to jsi mi řekl dobrou věc. On nesnáší... Je normální, že řekl v bažinách, že nesnáší sucho? Nebo to jako myslel tak, že proto bydlí v bažinách? To vůbec nevím. Ha. Poutník z dalekých zemí. Pátrá po něčem, co ztratil. Ztratil jsem tebe. Jak ti mám říkat? Jsem Vaska, stařešina Výsky. No krása. A já, Geralt, zaklínač, těší mě. Co zde děláte? Těžíme jíl a děláme cihly. No to musí být krásná práce. Nevidím nikoho, kdo by pracoval. Jsou to těžké časy. Pověz, co dělají zaklínači. Jo, my zaklínači, no přesně, řešíme problémy. Otázky? Ano, mám. Berengar. Nebyl tu náhodou další zaklínač. Proto tady jsem. Berengar. Kladl podivné otázky o té, no, alchymii. Musel ho poslat Coxteen. Coxteen? A pak jsme výlové to... jámě našli jeho vybavení zbrocené krví. Krása. Děkuji, Vasko. Bělovlasy, tohle nebylo dílo žádných příšer. Napadli jej lidé. S
roztřes se ohnivých ještěrů i vysušených. Potřebuji tě živého. Počkat, si... Jak ty mě potřebuješ živého? Co to je za blbost? Máte tu nějaké problémy s nestvůrami? Nějaké problémy s nestvůrami? Ovšem, ty potvory se usídlily v jílových jámách. No, jak vypadají? Tam už jsem byl. Jakoby utonuli a potom znovu ožili. No, takže utopenci, no. Můžu se o ně postarat, jestli chceš. Jsme chudí lidé. Nemůžu ti zaplatit víc než 50 To stačí. To je příliš riskantní. To bude stačit. Kam se mám vydat? Jdi směrem k přístavišti, ale na rozcestí se dej druhou cestou. Na jejím konci spatříš naše trýznitele. No krása, tam už jsem byl, víš? Já už jsem tam byl, už jsem je tam dokonce i vymlátil, ale jak tak počítám, tak prostě to budu muset udělat znovu. Hliněné doly, já jdu rovnou to udělat, takže počkat, já se podívám do deníku. Hliněné doly, úspěch, musím se vrátit k... Dobrý, takže já jsem počítal s tím, že ta hra to prostě udělá tak šibalsky, že ne, i když se porazil, tak tam prostě budeš muset jít znovu, protože teď jsi si vzal ten úkol. Ale ne, krásně to funguje, takže... Máš nějaké otázky? Mám otázku, kde je mých 50 orénů. Utopenci jsou mrtví. Takhle rychle, viď? To si nečekala. Prokázal jsi mi milosrdenství, i když jsem tě oklamala. Nemůžu ti nabídnout žádné peníze. No, tak si ale nemůžeš jít bez odměny. Vezmi si tenhle amulet. Je to kezat, symbol milosrdenství. Krása. Dobrá. Úžasné. Teď se připravme na příchod pánů. Jakých kdo pánů? Vlastně jsou tihle páni? Uctíváme je a oplátkou získáváme přízeň bytostí přicházejících z věčné hlubiny. Takže utopence. Z těch všech mě napadají jen rybolidé. Jak se odvažuješ, taková jména naše pány uráží. No tak vaši páni, jo. Vaši páni jsou rybolidé? No, to je asi super, no. Nová úroveň, joho, Slepice, slyšela jsi, to mám novou úroveň. Hej, slepice. Ty jsi taky, viď. Tak, a co tam máme dál? Aktualizoval se mi úkol s Berengarem, to vím jistě. Ale prdla jí z postavy. Ne, já chci úkoly. Tak, Berengarovo tajemství. Berengar bych měl hledat poblíž hliněných dolů. Že už bych se setkal s Berengarem? To kde jdeme? Jdeme na to. A ne, to je hloupost, ne. Já podle mě je mrtvej ten Berengar. Nevím, co je na tom pravdy, ale podle mě už je mrtvej, když to byl zaklínač. Tak, a teďkonc nevím kudy, já myslím, že rovně ne. Jo, už jsem tady. Trošku fail, nevadí? Víš, Berengare. Lo? Ukazuje mi to sem, ale to bude 100% jenom takový waypoint, že tady někde v okolí bude Berengar. OK, tak budeme hledat. Až to věčník nechci, já chci Berengara. Berengare, jsi tady v nějakých chatkách? To musí být super komfortní. Zamaskované tělo. Lelelelele. Ačkoliv jsou ostatky značně poničené netvory, je vidět, že smrtelné rány způsobil meč. Velmi ostrý meč. Oh. Neznámý elixír. To jo, to si vezmu. Salamandří brož. Berengar je mrtev. Musím tu... takže ty seš Berengar. Super. Takže já říkám. Já když si něco myslím, tak je to většinou pravda. Oltář. Rybolidí. To jsou rybolidi, tohle stono. Úžasný. Fakt krásný. S tím bych se chtěl znát. Takže se podíváme do deníku. Bezpečný přístav, to mám hledaný nic. Paměť meče, musím zajít do hospody, ne? Podezřelý. Poslíček, slíbil jsem, že to blablabla. Svěrek, musím si promluvit s vězněm, kterého drží v lazaretu a tady už nemám žádný úkol. Dobrý, tak já si jdu vzít bezpečný přístav, já vím, že se to tady celý možná neprohledal a možná, že tady těch úkolů je ještě o dost víc, ale to je jedno, já teďkonc budu pokračovat dál a posuneme se trochu v příběhu. Kdyby to bylo vážně něco důležitého, tak mi napište do komentářů, samozřejmě já bych se klidně i vrátil. Já si všechny vaše komentáře čtu, jako vždycky, nebojte se. Tak jo,
Teďkom chci svoji odměnu. Svoji úžasnou odměnu, kterou jsem si vysloužil tím, že jsem tady někoho zabil. Asi. Jo, ty seš ten. Nepotřebuješ loďku, dobrý muži? No potřebuju, že jo, ale počkej, já se nejdřív podívám tady, protože tady je ten waypoint, jestli si náhodou nemám vzít odměnu tady u někoho. Abych hrdlořez? Chceš pokecat? Tohle je naše území. No samozřejmě, že je to vaše území, já vám ho neberu, prosím tě. Tak jo, jdeme. Co? Kam mě můžeš zavést? Přesně na druhou stranu. Na druhou super. Stranu. Už jsi to rozmyslel? Prosím tě, tady máš 5 orénů, no to je strašný. Připravený. Super, tak můžeme jet. Ano, do města. Ano, do města. Jedem si pro odměnu naší krásnou vyslouženou odměnu. Ano, opět krásná cinematik. Ten žabinec je úplně úžasný. Ten bych si doma pěstoval. Ne, to opravdu ne. Pum, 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 pum. Super, a už jsme zase na hrázi. A už jsem zapomněl ukosí u toho takového toho... toho, jak vypadá jak nějaký velebný pán. To asi mám vzít odměnu. Tak jdeme za ním. Tamhle je. Samozřejmě jsem zapomněl jeho jméno, že jo. Kdo by si tohle pamatoval? Hello. Ano. Přístav je už bezpečný. Přístav už je bezpečný. Když jsem si najímal profesionála, předpokládal jsem, že to zvládne. Tady máš odměnu. Díky. Díky. No. Ano. Ano. Jak jdou obchody? Jak jdou obchody? Co pak si myslíš, že prodávám řepu? Ano. Já jsem kupec velkého formátu. Provádím obchody, o jakých se ti ani nesnilo. No nepovídej. Nechápeš. Pleteš si nebe s hvězdami odrážejícími se na povrchu rybníka. Čekám tu na důležité informace. No tak to tě nebudu rušit. A radši bych si promluvil. Ano. Už tady není co, že jo. Hele, můžeme mu možná něco prodat. On nic moc koukám nechce. Dokončil si úkol bezpečný přístav, paráda. Křesadlo bych ti prodal, ale mám jenom 7 a tohle to mi stačí a taky, že to chci. A to si nebudu prodávat. Taky nic nechceš, to je strašný s tebou. Tak nic, no. Kamaráde, teda to ti povím, co to je. Nemám ani chvíli klidu. No tak to je strašný, veď, tyjo. Já bych tady taky neměl chvilku klidu, hele. Kdybych se koukal tady na to celý den. Úplně bych z toho byl nervózní, to ti musím říct. OK, takže co to máme dál? Hledaný. Odměna za brože, měl bych si promluvit s chlapíkem, který pracuje pro tajemné. No nepřízel, samozřejmě prý vysrává. Já tam už jsem byl, to, tam už jsem byl dvakrát v tom. V té krčmě a nikdo tam nebyl nikdy. Paměť meče, musím zajít do hospody a s hazardním hráčem, no krása. Mohl by být užitečné zjistit, co se může dít o půlnoci ve skladišti v Chudinské čtvrti. Tam jsem měl samozřejmě žít, že ano. Ale jak jsi si na to zapomněl. Tak jo, tak jdeme do města a... Už se mi tam někdo připomněl do komentářů minule, že bych si měl zajít o půlnoci do toho skladiště. Já jsem na to zapomněl, popravdě řečeno, ale... Když už jsem to tam teďkonc viděl, tak se tam do toho jdeme pustit rovnou. Omlouvám se za takový menší střih, ale musel jsem to na chvilku stopnout, ale ono to je jedno, když to bylo v tom načítací obrazovce, že jo. Tak, běžíme teda za naším úkolem, který by měl být tady. Předpokládám, že rovně, když to vidím podle té mapy a tamhle dole, že by bylo tamhle, kam běží ten strážnej. Ale jak jsem do něj strčil, tyjo. Počkat, to už jsem tady. Co na mě čumíte, děcka? Můžete si hrát, tohle není nic pro vás. OK, tak prej jsem tady. Ale... kudy se mám do toho skladiště dostat? Tady, dveře do skladiště, OK. Není nic jednoduššího, než tady se jít ze schodů a obejít to. Nazdar pejsku. Ale já budu muset někde počkat do půlnoci. Fuk, jenže kde? Zamčeno, samozřejmě.
Nejde se tady někde rozdělat oheň? No jo, prosím tě, držte pisk. Ale ohniště, no super, tady se dá meditovat, no paráda, jsem přesně potřeboval. A dokonce mám novou úroveň, což se mi momentálně hodí, takže si dáme si něco. Obratnost rozhodně ne. Co pak je to? Regenerace energie, super. Inteligence, to už mám taky plný, tady na to vždycky potřebuju ten mutagen. Takže, tady ten, ne, igni. To je přesně ten, co si chci vylepšit. Zvětšené zranění, zranění plus 20%, OK. A to je celý, co potřebuju a teď chci meditovat do půlnoci. 13 hodin tady budu sedět a nezdřevění mi nohy, samozřejmě jako vždycky, že ano. A to je úplně normální. Ty brďo, pomoc, co to vedle mě sedí za obra. Help me. Ne, pomoc, rychle odsuď, takový probuzení, no to bych teda nechtěl. Brr. Jo, dobrý, je odemčeno, záhadně. Záhadně se odemklo. Javed a magister jsou pryč, ale lepší vrabec v hrsti. Pojďme. Přesně tak, pojďme. Jak tam seď stojí a co je nuda. Kdo je tohle? Na tom jsme se nedohodli. To mě nezajímá. Uklidně se, to je jenom zaklínač. A jistě víš, že zaklínači jsou bez duší jako golemové. No, něco takovýho. Nemají vlastní vůli, jen rychle a bez protestů plní úkoly. Že mám pravdu, Geralte? No, nějaký úkol jsem dokonce odmítnul. Takže shut up. Sklapni, chtěl jsem tě přičinu, paktuješ se Salamandro. Sklapni, chytli jsme tě přičinu. Paktuješ chytli? Se on tam někdo se mnou je? Kdo to kurva je? Babec, normálně babec. No, ti jenom blbec, co vidíš. Kde je Javed? Kde jsou tajemství zaklínačů? Mluv nebo ochutnáš zaklínačskou ocel. Toho budeš litovat, ty bastarde. Zapte je. No, samozřejmě. To zkuste. No samozřejmě jdeme do akce, do paďous, počkat, přenastavíme tak, tady na ten styl a všichni padnou najednou. Jak krásný styl boje, úplně ho zbožňuju tady v tom zaklínačovi. Tisíc nepřátel a všichni padnou najednou. Jo, ta hlava na zemi? No fuj. Ty seš jakej, jsi středák, dobře, tak na tebe vezmeme střední. No ty brďo, dostáš krásný komba, viď? Yes! Ty brďo, ta hlava tady? To je docela nechutný, ne? Jak jde k tomu tělu? Já jsem kliknul na tu hlavu a on jde k tělu. No lol, dobře. Ukáž? Ne, nic tady nemáš. Další hlava dole, no fuj. Se nestydíte. Okej. Okay. Za ty odznaky prej někdo platí, to jsem četl už dávno v komentářích, takže já je beru. Vy jste na mě někdo nerval, že neberu důležitý předměty, za který můžu mít prachy. Je tady ještě něco, co by mě mohlo zajímat, asi jak se koukám, tak ne. A tady taky nemůžu jít. Jdu ven, takže nic jiného tady není. No a pomalu se dostáváme na kloub tady tomu veškerému dějství, co se tady děje. Tak, co pak máme dál za úkol? Mapa... Tady. A to je jaký úkol? Měl bych si s někým promluvit, to vím, že jsem si to ještě četl. Měl bych si promluvit s Vincentem, tak jdeme za Vincentem, abych mu řekl, koho jsem přistihl příčinu a kdo za to vlastně může. Nazdar, pejsku. OK. Počkat, mapa. Tu správně, jo, tudy. Potom to tady obejít, takhle jo, super. Nic těžkýho. Nazdar, strážníku, jak se tam máš? Doufám, že velmi, velmi dobře. Protože já taky. Já jsem právě zabil hromadu lidí. Což se nemůžu cítit jinak než dobře, že ano. Teď jsem to tady krásně obešel. Teď konc studima, že jo? Hej, co je? Fuk, tam někdo je. Chci to s ním jdem vyřídit. Ještě než se někam vůbec pohnem. Nazdar, kámo. Máš mě rád, já tebe totiž jo. OK, je mi jasný, jaký bojový styl si na ní mám dát. Neřvěte na mě v těch komentářích. A hlavně vůbec nevím, jestli tohle je stříbrnej, ne. Já nemám stříbrnej meč, což možná je chyba, no, možná určitě. Tak počkat, jak si vytáhneme stříbrnej meč. Dáme si útok, a co to bylo?
No Vera, ten už je efektnější. Nebojte se, já už tohle všechno znám. Už jste mě seřvali tolikrát, že prostě to, kdybych si to nepamatoval, tak to bych musel být vážně idiot. Zase jsem to nechtěl říct tak nějak jakože, tak nějak, aby to vyznělo vážně hnusně, ale všichni jste doufám pochopili, co jsem tím myslel, že ano. Tak, to jsme se zbavili jednoho potvoráka na nějakém vrakovišti, na nějakém poli, to nevadí. A teď jdeme sem a tady samozřejmě nikdo nestojí, jak by se dalo čekat. A bych rád věděl, zdali pak tady můžu si někde hodit meditaci, abych se mohl přesunout rovnou do dalšího dne. Tady by teoreticky něco mohlo být. Je to takhle takový outpost, dalo by se říct. Ale jak si, tak si tady nic nevidím. Takže to vezmu asi, aha, ono se to dá obejít tudy, no. Cože, co to tam mele, za tohle si něco, blablabla. Zase děláte srandy, že to obíhám až tam, zase zpátky k jedinému ohníčku, který znám, no, tak počká, jdu úplně blbě. Hrdala. Říkám, že se v tomhle městě vůbec nevyznám. Přijde strašně obrovský tady. Strašně obrovský a nepřijel, počkej. Tam bylo něco. Knecht řádu, what the... Knecht? Já už nevím, čemu se říkalo knechti. Máme v sobě sílu, která uzdra. Jo, která uzdra. Máme v sobě sílu, která uzdra. A asi berete drogy, ne? Z toho máte tu sílu. Když takhle uzdra. myšky. Cože nemá smysl? Já bych řekl, že všechno má smysl. Ohýnek, už tady není ten obr, doufám, že se vedle něj zase neprobudím. Super, a dáme si meditaci do poledne. Dalších 11 hodin na kolenou. Ano, jak to pořád říkám, nebylo by mi to nepříjemný ani trošku. Ještě hrášek si dát pod kolena, aby to bylo fest. Tak a jdeme. Teď už tam doufám někdo bude. Jestli ne, tak nevím už. Tam byš jak přede mnou zdrhá. To znělo, jako by se to dítě spíš pozvracelo, než jako nějaký hřev nebo něco. Vůbec nevím, co to bylo hlavně. Tady to můžu teda vzít, jasný. Ještě co? Co jsi to mlela? Neviděl jsem velmistra, bohužel. Ona řekla viděla, no to nevadí, stejně jsem ho neviděl. Dobrý den, už jsem tady zase. Doufám, že tady už někdo na mě čekáte. Ano, je tam Vincent Mace. Zabil jsem ti tvýho kolegu. Jestli ti to nevadí, doufám, že to dostanu nějakou odměnu. Určitě tě štval, co? Jestli si tu kvůli tomu skladišti, tak ti radím, ať si to v hlavě srovnáš, než něco řekneš. No, dobrý. Co máš společného se Salamandrou? V tom skladišti jsem byl služebně. Ano, samozřejmě. Ty lidi, co spobil, chtěli proti Salamandře svědčit. Ano, určitě, tím jsem si jistý. Máš štěstí, že nevěděli nic důležitého. Vlastně mě chtěli podrazit. 100%. Pořád ti nevěřím. Já taky ne. To je mi jedno. Jestli mi znovu skřížíš cestu, dokopu tu tvoji zaklínačskou prdel až dolů. No ty, já už se nemůžu dočkat. Můžu pokračovat v pátrání na vlastní pěst, jestli jsi v tom namočený. No samozřejmě, že je. Máš nějaký důkaz? Jestli ne, tak zmiz. Tohle říká vždycky ten, kdo je vinen. Mám podpis podepsaný Jevinem, co bylo blá. Mám dopis podepsaný Jevinem. Super. Vůdcem bandy Veverek. Veverek. Veverek jsem s tím. Ukaž mi to. Tu máš. Že mu něco dáváš. Díky. Tady máš odměnu. Kolik jsi mi dal? Co je? Chci si promluvit. Se zeptáme na tohle. Dobře. Někdo jim řekl o mé smlouvě na Kuroliška. Co ti myslíš? Sadím se, že magistr. Několik možností a většina vede k tobě. Sadím se, že magistr. Nemám čas. Konec rozhovoru. Ano, takže je v tom namočený, samozřejmě. Pustil jsem magistra z vězení. Zaplatili za něj. Takový je zákon. Zákon je o to, aby se porušoval. No, rozumím. Dobře. Co děláš po nocích? Setkáváš se se svým šéfem a
Hazarem Javeda. Spadl jsi snad na hlavu? Proč bych nemohl trávit noci v obchodní čtvrti? A máš na to peníze? Aha. Sice nemám žádné důkazy, ale už se mi nezdáš tak podezřelý. Vida, najednou obracíš. Tak to dopadá, když se amatéři pletou do vážných věcí. No samozřejmě, že amatéři. Tu, jestli narazíš na nějaké opravdové stopy. Dám ti pár dobrých rad. No jak jsem s nima. Aha, až narazím na stopy. Potřebuji více důkazů, ano. Přesně tak, nemá se smysl s ním teďkon zdohadovat, když stejně nemám žádný důkazy. Podíváme si do deníku. Podezřelý Vincent Mais. Poslíček. Dopis jsem předal Vincentovi, teď se musím vrátit k Javernovi, jestli si nějakou nevinnou lež. Svědek, musím si promluvit s vězněm, který ho drží v lazaretu. A to je tady. Aha. No jo, jenže tam nech se asi dostanu. Každopádně. Tady ukončuju tenhle díl. Doufám, že se vám líbil. Udělali jsme zajímavé věci. Přišli jsme na zajímavé věci. A my se uvidíme příště, lidi. Takže mi dejte palcem a vědět, jestli se vám to líbilo. Okomentujte mi to nějak hezky. A mějte se. Čau.